Život na jižní Moravě se po staletí téměř nemění. Jsou tu pečlivě udržované rodinné domy, pole a záhony, chodí se do kostela, často se slaví. Tenhle životní styl nezměnili nájezdy Turků a Tatarů, napoleonské války a dokonce ani Hitler se Stalinem. Jak je to možné? Protože místní obyvatelé vědí, jak využívat přírodní zdroje, aniž by je ničili. Místní tradice přitom přirozeně absorbují moderní trendy, jako je šetření energie nebo topení biomasou. Švestka to je takový, řekněme, nedoceněný strom. Když na jaro kvete, tak ji opulují včely, z toho nějaký nektar a následně med. Ten se dá vlastně zužitkovat skoro celý, vlastně od plodu, od dřeva. Ta švestka zkvašená vlastně se dá potom vypálit, je z toho výsledný produkt ta slivovice, která se tady na Slovácku hojně používá jako lék. Téměř každá rodina tu má v sadu pár švestek a na podzim vyrábí svou vlastní slivovici. K tomu je ovšem potřeba palírna. Dokud to není v bečkách, není nic vyhrané. Až to bude v bečkách kvasit, tak budu se můžeme radovat. No tak vím, že to založil můj dědeček, který vlastně měl první pojízdnou pálenici, takže vlastně jezdil po domech, kde lidem pálil. No a pak po válce se to vlastně postavilo tady jako na místě, jako stabilní pálenici, takže už se nejezdilo po domech, ale vlastně lidé vozili kvas sem k nám. Po něm to převzal jeho syn, vlastně můj pradědáček. Ten měl pak 3 dcery, no a jednu z těch dcer si vzal vlastně můj dědeček, který to tady převzal. No a od dědečka vlastně byl můj taťka, kdyby jeho syn, který to přebral. No a 5. generace jsou já z bráchu, no a na tom, kdo to přebere, tak to se ještě uvidí. To je můj taťka, to je 4. generace vlastně páleničářů. A to je Ondřej, můj syn, a ta bude 5. generace páleničářů. Už ten kovaríček, už je neboštíček. Tohle je rodina, která přišla na to, jak proměnit odpad v biomasu. Nedávno za svůj nápad Halíkovi získali cenu EON. Tady je náš traktor, kterým obděláváme naše políčka. Tady jsou naši králíčci, z kterých děláme klobásky a potom tím dřevem z těch švestek udíme. Tady máme slepičky nějaké na vajíčka. Že je vojna špás. Tady máme skleník, kde si pěstujeme svoji vlastní zeleninu. Tady máme ovocný sad s našimi švestkama, jabloňama, hruškama. No, jsme soběstační, nemusíme se spoléhat na supermarkety, vypěstujeme si všechno svoje. A je to všechno v ekokvalitě nebo v biokvalitě. Takže přivezený kvas se dá se do zásobníku. Ten kvas se napustí do kotle, kde se ohřívá, odpařuje se vlastně etanol, který jde touhle trubkou do chladiče, tady skondenzuje, teče do dalšího zásobníku, takzvaného lutru. Ten se přepustí do dalšího přepalovacího kotle, kde se opět zahřívá, zase se vypařuje, jde do dalšího chladiče, kde opět kondenzuje. Skondenzovaný alkohol pak jde přes měřidlo do zásobníku, už na hotovou slivovici. No a tohle je výsledný produkt, který je vlastně to nejlepší z naší okolní přírody. Tak my jsme 2, takže kdo to z nás převezme, to ještě nevím. Tak to za mnou přišli jenom, jako jestli bych nešel ministrovat, to mě mohlo být kolik. Jsem byl ve 2. třídě, 7 roků a ministruji vlastně doteď, kdy mám 18 let. Posiluj naši víru a naději, abychom plní důvěry. Jsou hody, u nás tady kateřinské, tak jsou vlastně hodová zábava, tančí se tady v krojech. Je to vlastně probíhá to 3 dny, celá ta sláva a nakonec se to završí mší svatou v kostele. A pak jsou tady fašánky ještě, masopust vlastně. K oslavám patří domácí slivovice a z výroby slivovice vzniká odpad. Z toho pálení vlastně vzniká dost odpadu. Jsou to takzvané výpalky. No a dřív jsme to vyváželi do lesu a různě tady v okolí po přírodě. Kde to vlastně zežrali většinu divočáci, ale to už dneska není možné kvůli ekologii. Tady je chráněná krajinná oblast Bílé Karpaty, takže se to pak řešilo tak, že se to pouštilo do jímky všechno dohromady a likvidovalo to družstvo.
Jenže pecky byly pořád problém. Hadice fekálního vozu, který čistí odpadní jímku, se peckami pořád ucpávala. No a nakonec došel takový nápad, že by to šlo spalovat, takže se pořídil kotel na biomasu, kdy jsme nejdřív pálili obilí a peletky, jenomže pálení obilí nám přišlo takové nehumální, takže jsme zkusili kostky. A jelikož to fungovalo, tak jsme je poslali na otestování přímo výrobci kotle, který nám je schválil a poslal nám přesné nastavení. Aby se peckami dalo topit, musí se nejdřív oddělit od dužiny. Halíkovi proto museli vynalézt speciální odstředivku. Tady je ten stroj, vevnitř v tom stroji je síto, vevnitř jsou lopatky. Odstředivou silou oddělí ty pecky od té tekuté složky a vyběhnou z toho vlastně pouze čisté pecky, ale jsou vlhké. Pecky sušíme normálně v létě na slunci, takže je to vlastně energeticky nenáročné. Kromě práce, no a uskladní se klasicky jako uhlí ve sklepě. V minulosti se tu topilo dřevem a uhlím, což právě neprospívalo životnímu prostředí. Plyn je drahý. Za sezónu se tu přitom nahromadí 10 tun pecek, které bohatě stačí k vytápění 2 rodinných domů. A ještě se ušetří asi 12 000 kg CO2. Je to vlastně komfortní topení, jak bychom topili plynem nebo elektřinou. V okolních pálenicích už se na to byli dívat a se to tady hodně rozšířilo, to spalování těch pecek v okolí. Bylo to tak, že nám vlastně došla účtenka od elektriky a byla tam zmínka o soutěži. Soutěž o nejlepší ekologický projekt, tak jsem si to pročetl a říkám, že to zkusím tam poslat. A netrvalo ani 3 dny a ozvali se mě. Tak jsem se dostal do užšího výběru a byl jsem nominovaný mezi 3 nejlepšíma projektama. No a ten nápad se zalíbil hodně a nakonec to dopadlo, takže jsme vyhráli vlastně první místo ve své kategorii. No a z těch několika kategorií nás pak ještě přímo diváci v sále vybrali jako hlavního vítěze. Slivovici mám nejradši s medem. Med máme vlastní od včel, které má syn. Děláme švestkovou omáčku, zavařujeme švestky, které potom používáme na buchty, na vdolky, na kynuté knedlíky. Švestky mrazíme na zimu. A do budoucna ještě plánujeme využití odpadního tepla, pálenice. Chtěli bychom ještě těma teplýma výpalkama ohřívat vodu přes tepelné čerpadla. No a s výpalkama máme je dané na rozbor a kdyby šli použít do bioplynové stanice, tak by se využili vlastně na výrobu elektřiny a tím pádem by naše pálenice byla vlastně úplně bezodpadová. Byla by úplně čistý provoz. Haj, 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 zelený haj, doma synečku, dovale haj. Nejradši na švestkách máme všechno, jak to kvete, jak to dozrává, jak se pálí slivovice a potom v zimě, jak se zahříváme peckama.